Litoměřice mají své prázdninové rozpustilé letní čtvrtky a v Lovosicích zase zavedly hravé úterky. Také ony byly tento týden poslední a společně s prázdninami na delší dobu skončí. V Lesoparku Osmička vystoupil divadelní ansámbl Beze všeho Jaromíra Vápeníka. Na Osmičce se tedy hrálo divadlo, soutěžilo, tančilo a také se vymýšlel scénář k filmu. Děti se měly možnost v pohybu zahřát, protože počasí bohužel poslednímu hravému úterku příliš nepřálo. Sami zakladatelé divadelní společnosti tvrdí, že vycházeli z léty osvědčené zkušenosti, že kvantita nemůže nikdy nahradit kvalitu. A toto tvrzení se v úterý naplnilo. Za kvalitní program sklízal spolek Spostoloprt, Dětský smích a radost.